Takže tady to nevypadá teda jako moc cesta. No, ona tam taky je lepší nevede. Ono by to chtělo možná tady jít trošku doleva taky. Moment, musím si poposunout návěs. To není jen tak. Ups. Tak, naklání. Úplně nechtěl. Dobrý. Trošku couvnu. Trošku doleva. Teďka tady doprava. Hodně si najet. Oj, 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 oj. Ne, žádný převracení nebude. Zapomeň na to. Dobrý, tady ten kus drží. On mi píchne. Hej, tak co je ale? Proč se to nehejme? Je tam šprajclo o šutry někde, nebo co? No, tak to je taky dobrý. Zkusíme jiný. Jo, dobrý. Vyšlo. Tak. Ale pěkně po kouskách to dá. Tak. Není to moc nakloněný. Ale tady už to bude. To vydrží. Nevydrží. Tak, já si tady dám tu nápravu proti převrácení, co používám. Hlavně se chytni od stromu, jestli tam je nějaký. Mám takový pocit, že tady žádný strom není ani. Ne, tady nic není. Já si pomůžu tou nápravou. Ona mě spíš ta náprava zase zasekne někde jinde, pro změnu. Hej. Pardon. Ale nechcí pro to. To je pozitivní. Cajk, tak si to rovnou naložím. Já se na ten stroj nemůžu dívat. Tak když je tady tma, jak... Víš kde? Nevím, no. No, tak jako co tady mám dělat? A to dá. Aktivovat kotvu. Jeřáb. Takže tam tma jak v Liberci. Já v Liberci nebyl dneska. Nebylo. A. To je chyba. No to už by mohlo jít zabalit, ne? Tak je tam. Můžeme pokračovat. Teď nevím, jestli mám tu nápravu zvedlou. Teď je dole. Taky nevím. Teď by mi měla píchnout, ale potřeba bych radši nějaký strom ještě. Chtěl bych si tady lehnout znova. No, tak tenhle ten strom, ten byl úplně k ničemu. Ten byl taky k ničemu. Třeba ten to podrží. Dave se ptá, co ten cecek bude hrát bláto? Vem i ten druhý. Jaký druhý mám vzít?
No, teď jsem tady čuměl. Jako myslí ten náklad? Ten už je odvožená dávno. No, ten už odvez výpis. No. Ten už je doručený, protože výpis na mě nepočkal. Výpis se s tím nesede. No, to jo. No. Teď na mě machrujete, co? Já jsem viděl, jak se tady s tím crcal. Jo, se crcal, ale ani jsem to jedno nepřivrátil. To je možný. No jako spíš ty se s tím crcáš tam. Ne? Jo, jenomže ty máš trošku jiný auta než já. To je taky rozdíl. No. No. Nemůžu tady jet nějakou zkratkou? Ruská je mašina. Ruská je mašina. Mám takový auta. No. Právě. A hlavně výpis už ten úkol jednou dělal, že jo? Já ho dělám poprvý. To je taky rozdíl. Jo. To není žádný velký rozdíl, prosím tě, nám prostě jezdí udejvat takovou hroznou mapu a tady tu lehkou mapu a děláš kupí, co? Jo. Ty jsi strašná primadonna. Jo. Musím najít trošku dělat herečku. Ty jsi toho píla za... Herečka. Píp je to. Jo. Jasně. Začíná být teplo vás. Ty kráso. A nevzal jsem tak rychle úkol, že z toho odlítl i návěs, co je vedle. Tak to je pěkný teda. Vidíš to. Já už jsem se odsaď trošku možná asi vymotal i. Akorát horší to bude tam dole, jak jsem se převrátil. To je asi nejhorší místo z celé cesty. Je? Jo. Tam když projedu, tak už to bude v pohodě. Jo, teď to přijde. Teď o tom mluvím akorát. Tak, já si pomůžu tou nápravou. To bude jedna věc. Tak, pomalinku. Co dělá to něco? Tím to vypadá dobře. Výpisy, ale už by si mohl tu prasklou žárovku vyměnit. Jakou prasklou žárovku? Prasklou žárovku, která praskla teď je kvůli tomu tma. Já, počkej. Tak, teďka se to zarosvítí. Přetáhnout. Zachrát. Jo, nepřevrátil jsem se, takže to můžu snížit. Už by se to mělo vyškrábat nahoru. Už to nezatáčí, může mi to někdo vysvětlit? Proč by měl zatáčet? Protože já si zatáčím, ne? Tak asi zatáčíš málo. Ještě řekni, že blbě. Nebo tam máš tak blbej... ...povrch, že se ti nezatáčí. Tady bude blbej náklon nebo něco. Už to zatáčí. Už nejdem, že? Už to zatáčí. Mě tady teďka překáží nějaký auto, aha, to je moje auto. Tak. Já se s tím musím uhnout, ale mě potřebuji tankovat. Tady není nic vidět. Absolutně vůbec. Říkal výpisovat vyměnit tu dárovku. Ale já ti nic neříkám, tohle je nejhorší mapa. Ta která mapa je nejhorší. Č
Počkej, tady nějaký moc bláto, ne? Není lepší jet tady do... už budeš skoro na hlavní, tam už to bude... Tady přes ten konec se dostaneš a pak už to máš v cajku. To je paráda. Tady sledu doprava. Tak. Tady ten přívěs tady trošku zahodím, mi tady nepřekážel. Já ho nejde moc posunout. Výborně. Mohla by ta nafta vyjít až sem. Já tady nic nevidím, jak tady mám jezdit. Jezdí tam, kde nevidíš. Každý autoškole tě učej. Správný řidič má mít správný výhled. Chci umýt okýnko. No. Není o okýnku, když tady výpis vyleští. Rozbil žárovku. Lampl zase to rozbil. Jsem to málem převrátil zase. A znova. Hej, co to je tady? Můžete mi to někdo vysvětlit? Jo, to jsi v té nejhorší části. V nejhorší části, jo? Ne. Nejhorší je tady na té druhé straně, tak to je ta první kus. Já na to kašlu a pojedu tady doleva normálně. Jo, jeď. Protože tam doprava, jako tam to budeš, tam by to byl průser zbytečně. Průser? No. Jako zajímavý, že jsem to tam protáhl, ale nevím, no. Tyjo, tady je to zase nakloněný. Co to zase má být? Už to nepí. Já tady mám vodu nalitou. Tablety. Nemám tablety. No, vytrhni. Víš co, jak to, že jsi si ještě neuklidil ty stromy tady ze silnice? A já se odsaď nehnu. Ty stromy ze silnice. Já nevím, co tam dělají ty stromy ze silnice. Já mám určitě tu... Kameny tady všude, výpisy máš poházený, to je hrozný. Víš, jo, že tady výpis má hrozný bordel. Tak u tebe na mapě. Náhodou u Dejva je uklizeno, tam je všude samej sníh. Tak počkej, ona se to uklidí za chvíli. To má vánoční výzdobu normálně ještě. Já bych potřeboval to světlo už. Elkem si je rozsvítíš světlo. No, svítím. Ale prostě já tady skoro nic nevidím. Ani nevím, jestli mám zabalený náklad. Jo, mám. No, tady kdybych jel, tak jsem v klidu. Ale mi tam asi překážel ten sloup. Mě máš kámoše, jako vždycky, vykašlali se na mě. Jak vykašlali, ty jsi nechtěl pomoct. Já, co kecáš? Já jsem říkal jenom, že jeřáb není potřeba, jako. Tak mi bys říkal, že tam zajde za tebou kolobě. No, nechtěl. Ha. Doufám, že po cestě tady má někde vyndaný výpis nějaký auto s naftou. Proč? A co? Abyste si mohli tankovat. Kde je přesně, Lukáš? U tunelu. Mrknu se. Tak to se můžeš dotankovat.
tím stylem, že koupíš si nádrž, dotankuješ a pak... To už má být tady dávno připravena. Jo. Vlastně ty vaše cheaty. Já on myslel kocoura. Tamhle chrápe na židli. Kivadlo dneska není. Co dneska není kivadlo, dneska leží na židli vedle mě a nebaví se. Protože má nasypaný hnusný žrádlo, aby se nepřežíral. Já mu dám, že nezhubne. Hm? Tak trápit kocoura. Já ho netrápím. Jenom za žrádlo, co jsem nechal teďka 5 kilo, ty vole, jen to fiklo. No. Víš, že jsem mu namíchal to žrádlo, že jo, jakoby, jak dobrý, tak hnusný. No. Já jsem blbej, vole, proč to takhle dělám vůbec. Ne, špatně, všechno špatně. Nejdřív dotankovat. No, vrona, ne? To je kravina zas. Musím nežít vedle něj, teda najet. Tak, teď ho do tanku. Ova. Co budu ze servisní nástavby. Do Caterpillaru, a proč to nejde? Protože to mám blbě. Servisní nástavba. Do Vorona a do Katu. Tak, super. Teď můžu couvnout. Zaháknu se zezadu. Ale je moc blízko zas. Tak. Teď najednou si ten motor chcípnul. Jsi ty normální. Tak. A jedem tady doleva. Pepe pis opustil garáž, jo? Jsi se jiný všiml, že jsem přeskočil ke garáži. No, to už, já jsem si nevšiml, že by byl splněný nějaký úkol, aby si skákal do garáže. To tak nebyl dlouho, protože jsem si teďka odvážel návěs další, které teďka se snažím prodat. Jo, tak jo. Až to říkáš? Paráda, táhnu návěs a ještě auto za sebou. A asi to možná zjednoduším trošku. Jo, dejme, už jsem ho zapnul. Protože to už je trošku moc, jako táhnout návěs a ještě vypnutý motor na autě za sebou, to je fakt kravina, ne? Už tam budu! Jako moc to najede teda. Co tomu nechce. A co vy tady děláte? Prodáváme dřevo. Aha. Zkus už dál starším tým. A vypisy prý, jak se cítíš? Dáme dvakrát nadměrný náklad. Prečíc. No, jeden jsem odvezl a ten druhý odváží teďka lempl, no. No. Tak, přesunout.
Přesunout. Dělej, přesouvej se. Kolik jsme udělali úkolů? Teďka... Lukáš musel splnit jeden úkol, já jsem udělal s naftou úkol, teďka vezeš ten třetí úkol, co jsme začali dělat na začátku. No. No a děláme ještě pomoc na ostrově. No. Ty krásu, až tamhle to povezu, jo. Jo jo. Kudy jsi tam jel, pohlavní? No, normálně pohlavní. Tak jo. Neskoušel zkratky radši s tím. To jsem se taky neodvážil. Ani jednu? Ani jednu. Aspoň za jednu. Za to tu nestojí. Aspoň jednu. No, za to mu výpisově nestojí. No. Už zase? Nechám to na tobě. Ale jednu dám, ne? Jednu zkratku dám. Nechám to na tobě. Jo? Ty si děláš ostudu, já ne. Ty je moc daleko cesta. A uvidíme, až k tomu dojedu. Pak se rozhodnu. Nejdřív tam dojedu. Tak jeď. Takže kolik 5 úkolů, jo? Ne, zatím 4. Máme 2. Dva hotový a teďka do... Dva hotový. Teďka dodělám třetí, až to tam odvezu, jo? Ano. Když já mám blbý auto na tu zkratku. No. Vidím. Možná to dám. No, je to docela velká zkratka. Někdo psal něco do toho. Do Discordu. No, nevidím Discord. Lukas, vidíš Discord? No, já vidím jenom stream výpisy. Jo. Ale já... se dívá, jak se šplhám. A proč já jako do svýho streamu nepřidám ještě stream z Discordu? Já nevím. Třeba od výpisa. To by mělo jít, to by nějak mělo jít, ne? Musím to nějak vymyslet pak. Právě, co mě tady sere, tak že nemá tady ty auta licencovaný. Za 5, jo? Výpis. Lukas, počítáš to? To mám předobjednaný. Jo. Předplacený. OK. Píšu si. Minimálně tak 3 roky. To zapisuju k tobě, tak je to jedno. Ještě jednou? Vy to stejně všechno zapisuju k tobě. Jo. Tak to se vyplatí. Jaká zkratka. Jo, dobře se to nahnulo, co to je, jako? Já nevím. Se mi to tak nenahybalo. Se mi to tak jako divně naklonilo. Jestli tady je to nějaký... Aha, ona tady ta silnice jako není moc dobrá. U toho mostu. Moment, to se mi nelíbí tohle. Tak. Mohlo být trošku lepší. A teď mi to tady spadne z toho mostu dolů, to bude prča. To bude prča. Ale dobrý. Co to auto za mnou? Hej, on je schopný spadnout dolů, chápete to? Kusně. Vypadni. Co to nejdřív projedu tímhle. A teď se pro ně vrátím.
Blázen. Mě mám strhnout dolů, tyjo. Jo. Tyfe. Fakt neviděl, jako. Prasklo mu turbo s váhou natahací natahači 400 tun. Kde jako? Dave posílal odkaz, ne? Tun tady vážím já. Ne, teď jsem úplně blbej. Hele, a tady byla někde ta zkratka, ještě kousek. No, a tady zase nepřeskočím do auta, chápete to? Už mi to tady překáží, že jo? Jo, už. Jedem, pokračujem. Koukám na Prima Zoom. Extrémní přepravy nákladů. No. Děláš, že kdyby ti nestačil SnowRunner. Asi mu nestačí. Asi ne, evidentně. Ale tak kde je ta zkratka? Lembe, chceš slyšet dobrou zprávu? Jakou? Proti tobě pojede plná cisterna. No, tak to máš blbý, protože já ti neuhnu. To máš a blbý. Sklá dáma za sebou. No, nechceš penetrovat? Ne. A tady pojedu zkratkou. Ať z toho diváci něco mají. Je to ona? Ne, to nemůže být ona. Ne, to není ona ještě. Ani si nechceš to snout? Ne, trošičku. Ne, nepotřebuju. Ani trošku. A tam já se nezlomím ani. Tak Luka se nechám sosnout trochu. Ještě, mohl bych se tam zlomit, ne? Já tam se zlomím. Tak on to na tebe. To bude sranda. Teď to bude lítat. Sranda. Dvě hodiny tahání přivesu, nebo 8 hodin tahání přivesu z toho. Z lesa a... Co? Snad ne, ne. No tak co, on to neposune na tom asfaltu nebo co? Ne, prostě lampu no. Lampu to musí zkusit. Hej! Jo? Pepe Cajk? Tam dokutálim. Problém vyřešen. Hele, ještě kousek a už to bude skoro dole. Tak. Dobrý. Já si to teda naložím zase. To je hrozná prča. Jak to tady je? Jo, takhle. Tak. Takhle. Tak to zvednu co nejvíc nahoru. Tak. A teď už to jdem zvedat. Moment. Tak.
No, tak šup. By to možná mohlo jít zabalit. Opravit. Můžu jet. Ale divák se aspoň pobaví. Tak, já si tady dám... Asi zvednu tu nápravu. Vidíš výpisky... No nevím, fakt nevím, fakt opravdu nevím. Koho to zaměstnáváš? Hele, čumím do chatu, ty má, už jsem převrácený. S váma nejsou dobrý kšefty. Moment. Tak, šup na kola. Zabrzdit. Kotva. Jeřáb. To bude hned. Tak, vysunout. Nahoru. Tak šup zpátky. A pojď, pojď, pojď. Se to nějak naklání, ne? Ale ta ruka je celá křivo. Ups. Moment. Si já vejš. Tak. A víc doprava. Tak. Jak můžu přitahovat? Já se přitahuje auto, ne? Ono se to láme tak nějak celý všelijak. Je? Já s tím asi nehnu. To je asi problém. A já si zkrátím tu ruku. Úplně samo. Tak. No právě. Tak. To bude nakrátko. Tak. Ej, ale proč? Ta ruka se prodlužuje, když potřebuje jako spíš doprava. Tak. Takže lampu ucpal zkrátku, jak to vidím. A co jako? Ej, on to najde ještě. Signál. Schválně, já se tam vyškrábu tam na vrch. No a co jako? Normálně. A co jako? Lampo se a ještě, lampo se ani od milimetru ještě nepohne. Co jako? Jaj, ty vole, co to dělá ta ruka? Veď už to tam skoro bylo naložený. No chápete to někdo? A já nechci, aby se ta ruka natahovala. Já potřeba by šla doprava. Ta ruka si dělá co chce, že jo? No. Já to nechápu, tohle. Pravit je řáb. Ten chtěl udělat show a nakonec se tady zasek.
Jsou špatný kšefty. Tak, teď se trošku narovnám. Jo, mi ten kontejner spadnul do těch stromů. A jo, lempl a strom. To je prostě jeho. No a co jako? Už to táhnu. Teď už to bude. Věřím. Není možné zbalit náklad? Jak to? Musí to být možný. Proč to nejde? To vidím úplně poprvý. Vy, neskazuj to! Napomeň. Tak. Tak. Už dám. Jak nic. Jak nic. No, takže to nepůjde. Tak. Můžu jet. Můžu popojet zas metr, než to vyklopím. No, tak tohle úplně nechceš. Co je chucí, vy jste taky ticho. Vípej, jsi tam usnul? Vypadá to. Že jo? Já da, stalo se. Ne. Jsi to neviděl, nebo co? Že jsi byl ticho. To se díval. Mhm. Tak je? Znova. Nic. V pohodě. Kde má lampu auto? Myslíš který? Podívej se pořádně. Hele, výpis. Co je? Jaký auto? No, mě ho zahodil do lesa. Zamezlo. No, fakt, že ho nebudu potřebovat. Ne, vědeš si, já si tím jenom tam odtlačil. Jo, aspoň že tak. Tak jsem jel dopředu. Aspoň že tak, když už tady mám takový stresy. Takhle jsem měl zase... A mě to výpis k tomu, správci majáku, jo? Dobře. Už mám tady dva vozejky naložený teďka. Za sebou? Tak to vezmu na farmu. A ti to přijedno. Jo. Je potřeba, aby se to zvedlo. A ono furt nic? Ukaz, ty to jezdíš na tu červenou řeku nakládat? Na jakou červenou? Ty krásy.
Ty jsi mě viděl, ne? Když jsem jel. Já se nedívám na vás. Když jsme se míjeli. Jako to vím, no. No, tak víš, že tam jsem asi nakládal, tam, kde jsi nakládal ty? Asi jo, já nevím. Teď se to zvednu až nahoru. Já se nedívám na mapu. To je jediné, co funguje. Tak co pojede, to aspoň milimetr, po milimetru. Jo, se to hejba, se to hejba. Už se to dohejbalo. Ej. To je špatný prostě. To je velký špatný tady. Lample klasika. Ježišmarja, no, tak jsem to chtěl vzít... Chtěl jsem to vzít s krátkou, no. Zdáby. Mapa trvala, teda úkol trval 30 minut, tak trvá 2 hodiny. No. Oj, cecek, už by to měl hotový. Že jo? Ale to, by to musel zapnout, ale víš co? Ups. To nebylo dobrý tohle, to nebyl chytrý nápad. No, když možná, jak se to vezme? Je, jak se to načítá, jak nemůžu skrýt. To je vlastně nějaký přetočený celý ten náklad. Zrada. Ups. Moment. Musíme vyřešit. Lample se má stále co učit. Lukáš, kolik máš paliva? Dost. Dobře. Jo, ty to bereš takhle dvoma autama. Ještě přemýšlím, jestli tam to už neodpřáhnu a tady na té silnici už to nevezmu za lano to druhý. Tohle bapa je procházka růžovou zahradou, ano, přesně tak. Přesně tak, teď to úvod. Procházka růžovou zahradou a proto úkoly trvají 4 hodiny. Jo. No protože lampo, že jo. Ty veď už tam ten kontejner byl, já to nechápu. Ne, prostě lampo, prostě zkratka, šup to dolů a nápěr. Pak, že lampo za chvíli uvolní tu zkratku, abych tam mohl projet s tou zkratkou. To s tím vůbec za... Tak já ho tam schodím do těch stromů a je pokud. Protlačím, jo. Ještě bys to auto jedno mohl trochu pošťouchnout. Hele, jako jestli chcete dělat na schvále, já se odpojím a nazdár, jako. Je to úplně jedno, nechám to tady a... Máš to tam. Hele, lampy chytá nerfa. Jo. Protože ta ruka nedělá to, co chce, aby dělala. Ale čím to asi bude? No, ručka ti neposlouchá. Ne. Ale to je jaká Anšedlaňová? Dej pokoj. Už lampl dlouho neměl, tak každá ruka je jinak. Ale prosím tě, s tímhle fakt problém nemám. To je úplně to, co mě úplně nejmín trápí. Vyzvěstí, o těch legálně nelegálních drogách. Ale, tak tohle je úplně zase jiná kapitola. Oj. Hej, já potřebuji, aby se to točilo na druhou stranu. Já nechápu, co to dělá.
Taky nevím. Je to jedno, já to pustím na zem, jako, to je fakt šumák. Tak. Teď bych to tam měl dát už. Jo. A Dave poslal bytíky. Pár kousků. To aby mi to šlo líp, jo? Abych to tolik neprasil. Takže seš to ty teda, tak já si to tady zkusím nějak srovnat. Lemplovi zlepšil náladu. Jo. I když vidí, že z toho vidím polovinu. No, to jsou drobný, ale je to příjemný, no. Rozumíš? Tak, zabali... Protože Twitch, no. Tak. Že je Lempla. Jo. Protože Twitch, prostě. Protože Twitch. Ale. Moment, stůj. Teď už se to jen tak nepřevrátí, rozumíš? Akorát zase začíná tma, super. To jsem si nemohl nic lepšího přát. Ani. Tak. A jak potřeba by mě to uvolnilo ten naviják taky, ale trošku. Moment. Tak. Se to tady posichruju radši. Koukám, že už má hnědou čárku i výpis. Jakou hnědou čárku? A jak, málem se mu to vysypal. Ano, proto je lepší když poslat dono, než, by než suba dát a bytíky, no. Přesně tak. Dejme to tak, no, bohužel. Bohužel to tak je. Tak, já si to chytnu tady. Ale to už nespadne. Kolik mi zbývá ještě té zkratky? Už moc ne. No to ti dej radši posílá bytíky. Jo. Abych se víc snažil. Aby ti jednou mohl koupit to domů. Jo. Až nastavím ten PayPal třeba. A ty jsi říkal, že už to máš hotový? No PayPal ne, že jo. Já mám jenom ten druhej, ten, no? Pay, ten Pay něco. Tam můžeš platit, si říkal, kartama, ne? No, kartou tam je. Ale to ne každý prý chce, tak já nevím. No dobrý, nemám to převrácený. Tam já jsem to ještě neskoušel, je tam nějaký alert. A měl bych to aspoň zkusit i vybrat ty prachy, že jo? Něco tam poslat a otestovat to. To ještě netestoval. Hej, ne, stůj, stůj! Vůbec, zapomeň. Tak. Narovnat. Tak, pěkně. Tyjo, co to tady je? Tady to je do zatáčky jako jo. Dobře, OK. Teď se to zasláme na druhou stranu, nebo co? A je dobrý. Jo, sláva, lampa se hýbe. Chvilka napětí. A počkej, a tady je to zase doleva, ale. Tak pomalinku. Však nemá dono, jak to? Dole pod tím, pod videem by mělo být odkaz tam. Se skleničkou v ruce. Aspoň by to tam mělo být, teda. Je vidět, že jsem se tím zabýval jenom tak letmo. Takže to pro mě úplně důležitý není. A už to vypadá, že bych byl na silnici. Jako fakt. Ne, stůj. Dobrý. Ne, stůj. Velký špatný to je. Já už jsem přitažený, dobrý.
Hej, stoj. Tak. No, ten strom ten mi nevadí, o ten se opřít můžu. Tak. Yes. Yes. Ne. Tak, jsem tady. Perfektní. Počkej, musím jít do no. Teď jsem to nastavoval. Ale ten stream se seká, nebo mě se seká notebook? Se seká notebook. Jo? A tam mám možná to. Nevím, že by se to nějak sekalo na tom streamu. Když jsem tam na to kouknu. Jo. Dobrý, já že koukám. Já to nevidím, že by se to sekalo. Dobrý, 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 tak to se seká notebook. Potom dám menší kvalitu. Tyhle zase čumím někam, kam nemám. Nechci automatickou kvalitu. Tak, 480, pojď. Ať už to dovezu konečně. Ne, to se někdy zaseklo. Co? Co se zaseklo? A už jedu, já nejsem zaseklej. Ne, ale mě, že se to někdy zaseklo. Musím to popojet. Jako auto nebo hra? Auto. No, tak to je dobrý. Myslím se, že hra. A přemýšlím, jestli mám aktivovat tu nápravu, abych ji možná aktivoval. No, to je takový stabilnější. Vodost. Tak, tady už pojedeme po silnici. Hezky, já to dovezu. Já to fakt dovezu. Ne, tak to bylo nedostatkem paliva. No, výpis. Vždycky jako z červená, tak to přestane jet. To už jsem taky zkoušel. To stojí za bačku. Stůj. Jaj, kam jedu, daří ti. To nevím, kam jedeš. Já jdu vykládat tady, kousek, ještě. Možná. Jestli to tady nehodím přes ten most. Jestli měl jet tam rovně, nejdu. Jak rovně? Proč ne dole? Tady jen jste úplně nejlepší cesta. Ne, já, že jsem měl jet jo, rovně. Aha. Ne, myslel, že jsem měl blbě. Já jsem měl blbě. No, tak to jo. Stane se. Já to nezjistím, jestli tam mám to tlačítko. Já jsem u sebe. Yes, 14 000 toho, pánové. Tam, tadadá. Nic moc, teda. Jak nic moc. A to, jak dlouho ti to trvalo, jak je to hodně malý. Ježišmarja, no tak to jsem to byl. Měl být aspoň 25. Lukas, ty za sebou táhneš auto, který má ještě za sebou vlek? Jasný. Hezky. To by chtělo ti uklidit toho vorona asi. Wow, odklid prezvá. No, už je odklizené, už se o ně nemusí starat. Tak jo, tak co si dáme za úkol další? Můžeš skočit do toho mýho auta a jít za mnou. Ty to dáš, ne? Ty klády na tu farmu. Klády pro dělníky? Ne, pomoc na ostrově. Pomoc na ostrově. Tam už jedny klády veze výpis, dvoje klády vezu já. Střední a střední klády dvakrát, jo. Tak počkej, jak já rozpřáhnu to auto, co jsem tam teďka do vás. Uklidím ho do garáže. A to klády žádný brát nemusíš. Jo? Já vezu za sebou. Já nemám spíš za váma s cisternou? Já mám cisternu na autě. Já mám taky cisternu. Abyste to udělali až takhle vychytaně, jo. A žádný klády vám už nechybějí. Pokud někdo nějaký nevysype. Ejo. Tyjo, co jsem tady chtěl? Odpojit přívěs. A vrátit. Yes. Ponechat.
No ale a servis nepotřebujete, jo? Já ne. Výpis. Zatím ne. Tak jak myslíš? Dobrý, otočil jsem to. No výpis už se válí zase. Tak jo, no, tak já si vám ukase auto. Auto se otočilo, ale ne. Takže jedu zpátky. Klády bych taky nepo... taky potřeboval u mě. No, tak můžem. S tím nemám problém. Už jsem to rozbil. Někdy v týdnu, no, ale já nevím, tyjo. Jako za mě v týdnu nevím. Nejsem si tím jako úplně jistý. Velký špatný tady. Ale byly to dobrý záseky přes týden. To jako fakt, že jo? No, mě to taky moc nehrozí, jako přes týden. A kdy ty máš tu víkendovou práci, výpis? No, měl jsem jít 6. a nakonec teda nemám. Že to je pro mě bonus. Tak super. Ale tak co je, ono to nechce jet, jako? Už. Nechci nic říkat, Lukas, ale kdybys to táhnul za sebou, tak bys ušetřil. To auto má brutální spotřebu paliva. A ještě k tomu si mi ujel. Lukas nemluví? Halo? Já ani nevím, kde mám telefon, ty. Tak už to jde. Kapsa. Já byl dobře vyndaný v práci, ty, ty 2 dny po sobě. Do 3 do rána nebo do 2. No. A zase modlil, říkám hlavně, ať mě nepošle do Německa, ty. Bych se nemohl ani vyspat nikde. Oj. Tak rozhoupalo. Tak už jsem 80 metrů od toho. Tak to jsem kousek za Lukasem. No kousek. Jak se to vezme? Kousek. Je možná potkáš. Jo, já ani nevím kam to vezu. Tak uvidíš, teď zmizne jedna ta. Já to nemám aktivovaný totiž. Pomoc na ostrově, jo. Jo, střední klády na farmu. Si děláš srandu, ne? Ne. To snad ne.
Ta cesta tam jako nevypadá úplně nejlíp. Na tu farmu. Proto jsem nechtěl, aby tam jezdil výpis. Myslíš, že to, já to tam nezvrátím, jo? Myslíš, máš na to první jediný pokus. Ta farma je jednoduchá. Jo, Lukas. Mě tady krmíš, teď je to jednoduchý. Ale teda sice vypadá trošičku krkolomně, ale jinak to je v pohodě. Za chvíli uvidí. Jo, ty zrušený kameny jsou tam nejlepší. Ty zrušený kameny.